Takže čau, já jsem Kisinka a dneska byste mě měli slyšet přes Bandicam, protože jsem si teď na to dal pozor. A jak můžete vidět, protože já jsem si říkal, šel jsem to ještě jen tak zkoušel a říkal, já jsem nevěděl, jestli to bude blbost nebo ne. A vůbec mě nedošlo, že bych to mohl natočit. Takže už jsem trošku lepší, než jsem byl předtím. A je to o tom, že vlastně vy si zvětšujete hlavu tím, že čtete, myslím nejspíš, čtete prázdnou knihu, ve které není nic ani napsáno. A tím si zvětšujete vědomosti, ale musíte si kupovat ještě buď knihy ještě, rovnou to prodáme, a tady, ježišmarja, kupovat si, abyste měli větší kapacitu mozku. A další kapacita mozku stojí skoro 2 500. Teď, jak můžete vidět, mám mini hlavičku, ale najednou se mi zvětší. A zvětší, a zvětší, a zvětší, a zvětšuje, a zvětšuje, a zvětšuje, a teda. Počkat. Já jsem viděl tady, ale nevím, jste, no a je tady nějaký týpek, ale proč je tady zrovna tady tak vzadu? Není to bude jako tutoriál nebo něco? Uvidíme. Počkat. How to swing nice for you, OK. A co to je? Počkat, na 5 minut double coin ability. Jestli to dám, uvidíme, jestli to bude schválně za Robuxy. Počkat, ale to není za Robuxy. Oh my god, počkat, tak to by mě nenapadlo. Tak to, že ono to je, vy si můžete vyzkoušet na 5 minut double coin ability. Oh my god, tak teď mi to dá ještě víc než předtím. Tak to je hustý. Tak to se mi líbí. Takže 2 500. Budeme se šetřit na 2 500. Tak, koupit si knihu fialovou. Mám fialovou. A jak můžete vidět, můžete skákat i výš a výš. A tady je napsáno, abych měl 10 000, že pak budu jako skákat výše. Další kapacita stojí 4 000, ale to si koupíme, myslím, knihu, že to bude lepší. A ty hlavy, to je tak strašný. Ty jsou tak obrovský, fuj. A ještě k tomu jich jako víc najednou, proto. No, byla to rychlost, hodně rychlost, aha, 10 000. OK, 10 000, to bude hned, to nemusím ani zastavovat. Ne, já nechci sem. No tak, dělej. No, 10 000, máme to. Jako, nenapadlo by mě, že tam ten týpek prostě bude mít double coinu. Jako, fakt ne, že bude mít double coin. Já myslel, že to bude nějaký tutoriál, ale tak... Ještě, že jsem to vyzkoušel. Strašně rychle se to zdražuje. Další kniha stojí 50 000 normálně. To je strašně drahý. Proč se tak zdražujou? Já se kouknu, ano, 50 000. To je strašný. No, netrvalo to zas tak dlouho, ale OK. A ještě rychle, kup to. Protože za chvilku nám skončí double coin a myslím si, že pak to tam bude za peníze. A můžeme to vyzkoušet. A nejsem si jistý. OK, dostáváme plus 500, dobrý. Teď si vyděláme hodně peněz a hodně rychle. Tak, prodat. Další, kolik stojí? 9 000, máme na to, kupujem rychle, prodat. Rychle dělej, potřebujeme co nejvíc peněz. No tak, to dáme. Jo, prodat. Dobrý, OK, 22 tisíc, to je dobrý. Rovnou to prodáme. Až na to teď taky, zase co nejrychleji, 10 sekund, ne, ale to skončí, ne, a skončilo to. Počkáme, my jsme nedostávali, proč dostáváme 150, předtím jsme dostávali, ne, počkej, já tomu teď nerozumím, ne, 50, dobrý, OK. Co to sakra je za hlavu, to je strašný. To je hrozná hlava, fuj. No, máme 70 000 a myslím, že stojí. Vyzkoušel jsem to.
A už je to za Robuxy, takže to je blbý, takže to si nebudu samozřejmě kupovat, jako to ne, to opravdu nebudu. A jde si zatím, jak můžete vidět, už mám právě větší hlavu a jak budeme mít nějak těch 10 000, tak už zkusíme vyskákat na nějaký ostrov. A pak uvidíme, co bude dál. No, tak dalších 150, to snad ne, myslím, že stovku, to extrémně zdražuju, ale hrozně. A to je jenom blbá pošahaná fialová kniha, která ještě k tomu není ani nějak hezká. A stojí tolik a pak za 500 tisíc, tak nějaká zlodějna. No, pokud jste neslyšeli tamto video s tím asasínem, tak já vlastně jsem černý kvůli tomu, že nějakých různých hrách třeba nejsem nějak vidět, jakože se spíš jsem takový tajný třeba nějakých schovkách, tak mě třeba jen tak nemusí třeba vidět. Proto jsem černý a černá je taková hustá, vypadá hustě. Chtěl jsem to zkusit, dělal jsem si někdy i srandu z nějakých lidí. Určitě můžeme udělat nějaký trolling, nějaký hře, že takhle budu trolit, že ani jestli mě uvidí nebo ne a tak. Tak další pošahaná kniha, nebo můžeme ji mít konečně a jdeme, jo, ještě nemůžeme jít na 10 tisíc, to pojdem za chvilku. Tak, teď teda si to koupíme, dáme a máme kapacitu 12 800, takže za chvilku budeme moct asi nejspíš dosáhnout ten ostrov. Tak máme teda 12 000 a už skáčeme teda výš, jak můžete vidět, že zkusíme se nějak dostat na ten ostrov a těch mrchů tady je hrozně moc, takže to si myslím, že je dobrý, to půjde dobře, ale zase se třeba můžeme i bouchnout častěji a můžeme třeba i kvůli tomu spadnout. To uvidíme, já to teda stopnu, protože za chvilku bude 10 minut a to já nemůžu. Aha, tak ne, tak ne, tak já jsem se to spletl z Bubblegum Simulator. Tady můžete projít těma mrakama. Pardon, proletět. Zase jsem zešel, že jsem šel trošku vedle, ale dobrý, máme ostrov. Aspoň, že jsem vyskočil, ale jsem trošku někde jinde. OK, dostali jsme se sem na tento ostrov, já to rovnou prodám. A máme tu IQ kapsul kolik. OK, tato ta kapsule nám dala IQ. Počkej, to je další týpek a to je nějaký pirát. Pirát, jo. A sakra. Tak to jo, počkej. Then I have just think for you. Počka. On mi dal kvůli těm mrakům. Normálně si chci spít. A já nevím, jestli to mám přijmout, ale asi jo. Přijmuji sem to a zkusíme se třeba ještě dostat výš, jestli to zvládneme, ale nevím. Nakonec jsem to musel dát na 25 tisíc, protože jinak bych tam nedoskočil. Myslím si, že když máme speed, že to je možná i těžší než předtím. Ano, je to těžší než předtím. Takže stejně si myslím, že to je docela nevýhoda. Ano, Ale jo, docela to pomáhá, jak můžete vidět, tak se pak můžu i klidně rychleji tam dostat na ten mrak, abych nespadnul. A máme tu další ostrov, takže můžeme to IQ kolektnout. A máme plus 35 tisíc, i když máme víc, než bychom měli, ale OK. A máme tu dalšího týpka. Jdeme si ho poslechnout a pak to asi budu muset ukončit. Jen si to přečtem, aby jsme věděli. Oh, you want double jumping? OK, budeme mít double jumping, to klidně beru. Máme double jumping, OK, to můžete vidět. A ještě i ten speed, takže super. Jdeme na další ostrov teda, vyzkoušíme to. Jsme na dalším ostrově, opravdu šlo to hodně lehce. A už tady není další člověk, škoda. Takže já bych to asi tady ukončil rychle. Budu moc rád zlajka, čau.